Dneska vám ukážu, jak já cvičím statiku doma, tady u nás v bytě. Takže dáme si pro nějakou rozcvičku, potom vám řeknu následný plán, co pojedu jako první, co pojedu jako druhý a co je tenhle vlastně plán tohoto mýho tréninku. Ukážu vám dneska spíše takový, bude to čistě jenom skills training, pojedu spoustu planchů, front leverů, potom nakonec ještě dáme třeba nějaký stojky a nějaké takové věci. Každopádně připravuju se na závody, takže potřebuji natrénovat nějakou endurance, tím pádem teďka jakože nějaký basics a navíc s klidou pokem. Takže dneska fakt se budu zažít, to je hodina raw power, takže jdeme na to. Jako první, vždycky na mém plánu je nějaká rozcvička, nějaký warm-up, snažím se dát 15 až půl hodiny, záleží podle toho, kde zrovna jsem, pokud jsem třeba venku, je už celkem chladněji, takže dávám to rozcvičku občas i nějakou další. Každopádně dám se doma, dám rozcvičku okolo 15 minut, snažím se rozhýbat úplně každý sval na mém těle, který vlastně během toho tréninku budu používat. Potom se zahřeju i nějakýma jednoduššíma skillama, jako jsou nějaký zhyby, kliky, dipy, nějaký stojky, aby se ty svaly pomaličku vlastně zahřály a potom tam se celý rozhybu. Dávám největší vlastně zátěž na zápěstí primárně a ramena, protože to jsou dvě partie, které vlastně u toho mýho tréninku zatěžují nejvíce, takže na to se dávám fakt hodně bacha, snažím se to pořádně zahřát a rozhýbat. Jakmile se tohle rozhybu, pořádně zahřeju, potom následuju nějaký lehčí statický skills, který vám teďka právě následně předvedu. Každý tance během těch prvních světských setů zjistím už tance ke startu toho tréninku, jaký ten trénink vlastně bude a jakou budu mít cílu, protože pokaždý poznáte při té rozcvičce a potom po té první fázi, jak vlastně na tom jste. Občas vás prostě bolí nějaký svaly z minulého tréninku, občas se prostě cítíte těžší, unavenější, to prostě tak, občas tu sílu máte, občas ne. Dneska já jsem to poznal, že to bude něco takového průměrného, žádný extra pecky, každopádně myslím si, že tance trénink by se mohl celkem podařit. Takže úplně jako první věc na plánu, co byla, tak byly tyhle ty dlouhý statický komba, kde jsem měl hodně full bench pressů, push-upů a potom nějaký front lever komba, takže vám to také tady tam tak postřihnu, takže čekujte to. Burn the
po těchto dlouhých kombách se tak vrhnu na takový lehčí sety, který vlastně rozdělím do dvou fází. První bude push set, druhý bude takový víc pull. Teď v tom prvním vždycky pojedu planche press ve fullu nahoru, udělám press, potom půjdu handstand 90 degree push up, potom zase nahoru a potom půjdu full planche negativ a zkusím ten planche udržet co nejdíl. Každopádně myslím si, že už vůbec je těžký po těch kombách, ale uvidíme, jak mi to bude. K tomu potom se dám nějakou lehkou pauzu a potom se vrhnu hnedka na to druhý kombo, což bude spojený s front leverem. Po každý půjdu buď první pull up do touche, nebo půjdu přímo touch, potom to pustím a potom půjdu pull up. Tohle se taky půjdu třikrát, takže uvidíme, jak to bude. Dále byly na programu stojky, protože myslím si, že je důležitý i během toho tréninku si dát jeden takový jeden z lehčích setů, což vlastně právě jsou stojky, nějaký ten balance. Teď jsem se vám vzal své stálky od Kali Athletics, což bych vám mohl mega doporučit, je to taková firma, o té mám nově takový sponsorship, dá se říct, že pokud byste chtěli nakoupit nějaký kvalitní oblečení nebo equipment, dole v popisku máte vlastně odkaz na jejich e-shop, kde vlastně můžete použít můj kód Thomas5, kde vlastně dostanete nějakou slevu, podpoříte tím i mě, i tuhle super firmu, takže určitě sledujte. Předposlední část tohle z toho tréninku byla, že jsem se přesunul na cviky s gumou. Jak můžete vidět, používám tohle z toho gumu, je to jedna z těch středních, není to ani ta nejsilnější, ani ta nejméně, která vlastně pomáhá. Nevím přesně ty kilogramy, to mě omluvte. Každopádně pokaždé se tohle tak mrsknu na moji hrazdu a dám si s tím tyhle ty dva sety. Zase první byl na push, kde jsem měl vlastně planche push-upy, moje největší slabina. Potřebuji to vlastně dopilovat, takže to jsem teďka cvičil. K tomu jsem si vlastně potom hodil druhý set, což vlastně byly front lever komba na půl, kde jsem se vždycky snažil vlastně jet z hordu nějaký ten pull up a potom nějaký ten touch, protože jak všichni určitě dobře víte, vytáhnout vlastně front lever z obyčejné pozice nahoru do toho touche je hodně těžký, takže potřebuji to tancovat, že trénovat s tou gumou, takže jsem se dal tancovat třikrát nebo čtyřikrát. Potom úplně na poslední sety jsem si dneska dal, byla ta Hansa ždímačka, jak jsem si vlastně vzal svoje stálky a svoje bradlo a jel jsem si na střídačku planche, front, planche, front, planche, front a tohle se vám řeknu, na konec tréninku je vážně síla a dalo mi to kurva zabrat. Tohle je všechno pro tohle videjko, kdybyme se vám můj statický trénink doma líbil, bylo to za mě takový trošku estetik, tak jsem si poradil tady s těma barvama, s těma záběrama, tancem hezky u okna. Říkám, doufám, že můj pal se na zase brzo zahojí, aby já se mohl znovu cvičit freestyle a zase jet plný pecky, jako to u mě máte rádi. Každopádně aspoň se vám tance trošku přiblížil nějaký můj trénink doma, kde vlastně jdu statiku, bylo to taky hodně skill-based trénink. Že jsem vlastně netrénoval nic jiného než jenom planche a front lever. Každopádně myslím si, že to je potřeba. Mám ty tréninky takhle dnesky rozdělený, takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když mi hodíte tady like, odběr, zvonka, napište nějaký pěkný komentář a vidíme se zase příště. Čau, čego.